už je to mi neříkejte, že tak tryhardíte, že nemůžete mluvit. Je první, je druhá minuta, vole, jenom farmíš. Mahám, počkej. A rašný, aha, dobrý rám. Kamo, co to je, ten Trundle, to je easy, to má lepší clear, jak to pomalu, jak Lee Sin. Ale kde, Ahri? Prostě. Primera? Který mluvil, ale tryhardí. Co to ne, nevím, random, já jsem zase nějaký pojebaný, já to tak nesnáším. Asi chyba v Matrixu, ne? Asi no. No ale, gang. No ale. Hej, jdem over, pojď tam over, Ondro, over hraješ? Pojď. No, ty kundo. Buď rád, že mám asi na to. Vero. 1-2, mohlo být i už. Jo, my jsme trošku výš, s Prahou a s metrem a tak dál. Ale nebudu to tady rozvádět do detailu. Brno je vlastně metro, jo, vlastně pole jenom. Žádná kikvéčko trošku, no. Jdu, jdu. Tak jako furt mám ultinu. Nice, pěkně. Ale už mi to nech, Ondro. Jste idiot nebo retard? Skurvenej troll pojebanej. Dík. Nebreš, prosím tě. Nice, pěkně. A kleťoš. A co zkouší? Ne, on odskočí, vole, zrovna. Unlucky. Já to ještě nepoznám na tom kledovi, jak to funguje, protože ono je to tak rychlý, vole, ono to má ty své drápky skurvený. Ono to jezdí celkem rychle. Jako jo, to nejde poznat, kamu to Ečko, když dá, vole. Já to hraj, mě se jenom zajímal. Děláš si píču, mám první po asi měsíci kejfragment. Tak to je jeba.